Takže tohle je video, jak skladují kosmetiku, ne, ale moje kosmetika, nebo spíš moje sbírka kosmetiky, já je jako nezbírám, ale prostě moje kosmetika, no, a skladují v téhle skřínce, vlastně v tomhle šuplíku. A ještě tady na druhé straně, ale to už mám vytažený některé věci, jak mám plný. Takže já nechci zdržovat, takže jako první, tady mám, asi začnu s věcma Narty, takže tady tohle je jelení lůj, který už mám asi rok nebo 2, ale oni ho dlouho vydržují, takže to nevadí. Potom jsem dostala na Vánoce So Kiss Me a So Sinful. So Kiss Me je hodně barevný a tohle ani tak moc ne, So Sinful, a je to zase hodně voní to hezky, ale nevím, v čem to je, jakože nějak jinačí, ale nevím, jestli tady to voní taky a tady to taky, nebo tady to je pestrý a tady to taky, protože to je jedno. A tady je další, co jsem dostala na Vánoce, je balzám na Narty s medem. Teda tady někdo bude to helnej, jako prostě s medem. Teď tady přejdeme na voňavky a tady mám tyhle dvě zase So Kiss Me a So Sinful. Bylo to vlastně tady ty dvě voňavky a 2 balzamy byly v jedné krabičce, takže to bylo prostě spolu. Teda moc hezky vonijou. Potom tady mám tuhle, která je už vypotřebovaná, mám tady jednou takhle malinkato. A to už teda nepoužívám a třeba až budu mít nějaký kytky sázet, tak je třeba můžu to naplnit vodou a šplíchat to, pokud teda to půjde. Potom tady mám tuhle, kterou mi dala mamka, je to teda od Avonu a je jenom na tělo určená. Teďka teda k lakům a k těm věcem k lakům. První lak je tady ten od Miss Sporty, odstín 42, je to teda taková tmavě fialová. A já jsem teda původně chtěla černou, ale ten pán mi dal prostě tmavě fialovou. A potom mám teda ještě jeden lak, ale ten mi buď vzala ségra, nebo prostě nevím, kde je, nemůžu ho najít. Ten teda takový jakože jablíčko. A je to teda zlatá barva a k tomu mám ještě třpytky a ty třpytky tady taky nemám. Potom tady mám takovýhle pilníček, který už je takový starší, to mi dala jednou mamka. Takový ohnutý a je teda víc praktičtější než tady tenhle normální, který mám sice novější, ale já jsem teďka nově našla tady tenhle, takže ho teď budu používat. Potom tady mám umělý vlasy, který vůbec nepoužívám. Asi ho někomu dám, pokud to budou chtít, nevím. Potom tady mám tuhle šperkovničku a tady se nachází vevnitř skřipec, který nepoužívám, protože teďka zima, a různé korálky. No a tady mám několik gumiček, který moc nepoužívám, a tady několik gumiček. Potom tady mám takovýhle pytlíček, kde mám různý řetízky, náramky, mám tam i takovýhle zrcátko a prostě takový různý řetízky, náramky a to, tady k tomu to taky patří takhle, ale už se to tam nevejde. A vše ostatní se dozvíte v dalším díle.